Dobré ráno. Teď dobré ráno. Já vás vítám u nového vlogu ze štědrého dne. A hodně jste si o to psali, tak jsem se rozhodla to natočit. A teď je asi... Je... 10:45. A... Mám totálně zaspovaný mobil s právama. Takže všem děkuju, taky vám všem přeju veselé Vánoce. A světýlka, teda mám zase tady vánoční výzdobu. A půjdu se asi najíst. Nevím, nějak se mi moc dneska nechce. Já mám prostě, mě tento rok přijde, že moc jako ani nikdo nemá jako vánoční náladu. Nebo nevím, jak to z vás, ale když jsem dělala včera stream, tak jsem se vás ptala, hodně lidí říkal, že prostě jakoby jim vlastně přijde, že by měly být dneska Vánoce, nebo jakoby včera to bylo, že by měly být zítra. A prostě z nich není jako každý rok, takže to už prostě ani mi nepřijde. Spíš by bylo divný, kdyby byl z nich na štědrý den, než když není, protože vždycky, když jsem natáčela vlog ze štědrého dne, tak nikdy nebyl z nich, takže už se ani nepamatuju, kdy na štědrý den byl z nich, jestli vůbec byl nějaký. A tak. Takže mi to vůbec nepřijde a prostě je to takový zvláštní. Každopádně dneska budu se ještě bát dárky, protože to všem nechávám většinou až jakoby na štědrý den, aby mi rychle utekl ten normální den a pak byla hnedka večeře a dárky a atmoška tak. Stupy pič, proč to nefunguje? Vidíte, prostě tam svítí sluníčko, je tam pěkně a jsou Vánoce. Je to prostě divný, ale já se nechci mám tímto vlogem zkazit vaše vánoční náladu, když už se na to jakoby díváte sice pozdě, ale to je jedno prostě. To budem rozdávat jenom samou radost a schválně si to dáme, ale už mi chybí jenom 21 followerů do 5000, takže to bude snad můj největší dárek na Vánoce, takže uvidíme, kolik jich budu mít do večera. Asi nevím, jestli dám, ale do konce roku bych to určitě mohla dát. Já jdu ještě stříhat video, ne z vlogu, ale z 4. adventu a zapomněla jsem to úplně, nebo nezapomněla, ale prostě to úplně nějak nestíhám. Takže to buď vyjde dneska, nebo třeba zítra a prostě vlog vyjde později. Jinak, tento rok jsem si nechala udělat červený nechty, minulý rok jsem myslím, že měla růžový světle nebo bílý. Ale jsem si na spokojená, jsou pěkný. A dokonce mám teda i vánoční tričko. Je tam napsaný, já to vidím taky obráceně, jo, ani nevím, co myslím. Santa, I have been good this year. Takže to je takhle trostumný. A máme tu 24. den, což znamená 24. políčko. A my teda máme se sestrou každý rok jiný kalendář, tento rok máme teda kinder. A vzhledem k tomu, že vím, co je té 24, tak už se na to těším od toho 5., co jsem ten kalendář dostala. Oh yes! Smr. Na to. Takže máte jako skákat, jo? Takže toto jde semka. Tak.
jsem vlad. Tady to mám úplně nějak blbě vysvětlený. Já vůbec nechápu. To tam nejde, ale... Tak, mám jedno. Já myslím, že dobrý. A teď, jo, takhle, prostě tady tento tom asi ani nemusel být, ale ten. A teď se to zatočí. A teď to má jako točit. Počkat. To jako všechno, co to dělá? To tak strašně pěkně voní. O, princezna Zemle, na tom je ta pěkná písnička. Teď přichází pravý čas na balení dárku. Protože tento rok máme zlato, zlatý bílej stromeček, tak jsem se rozhodla pro tyto balící papíry. Já vždycky ty dárky prostě balím takhle na poslední chvíli, protože já pak mě to rychleji uběhne. Takže tak. Tento rok náš vánoční stromeček je takový zlato-bílej a dokonce máme i jakoby svoje baňky. A asi před 2 rokama nám mamka koupila taky andělíčky, mu je tam a sestře, no nevím kde, ale někde tam je. No skvělý, mami, teď se zrovna musíš foukat. Už chybí jen 17 lidí. Děkuji všem moc, tady mě hodně lidí sdílelo, takže vám všem strašně moc děkuji. A dneska těch 17 bychom teda ještě mohli dát, tak uvidíme. Jinak teda video. Video už má 98%. A ukážete rodičům, pak to dneska to asi vydám teda. Jinak zase všechny fotky na Instagramu. Přípravy plné pravdu. Jak se to... Mňamka. Schválně mi napište, jestli míváte na štědrovečerní večeře třeba kapra nebo nějakou rybu nebo řízky. Řízky. Bramborový salát. Už teda za půl hodiny budeme obědvat. Teda večeřet. Večeřet. Dělali jsme si oběd červenou rtěnku a můj outfit. Jsou šaty a... Tady máte moji sestru, chtěli jste ji vidět, takže... Jdeme jíst. Těším se na večer, těší se na tu večeři. Doufám, že to bude rychle, už mám hlad. A jo, to sní ta nábička, že pořád mám vlas. Jo, takže už máme teda po rozbalování, už tam nic nezbylo, jenom papíry, tady všude papíry. Takže jsme u konce videa, doufám, že se vám tento vlog z Vánoc líbil. Bude teda i video, co jsem dostala k Vánocům, protože jste si o ně hodně psali, takže to bude taky. Musí si dělat očečky, jo? A tak, takže doufám, že jste si užili váš štědrý den, doufám, že jste dostali všechno, co jste chtěli. Zatím čau!